Zdravím z domova dneska. Já jsem dostal spoustu mailů v poslední době a na Facebook mi lidi psali, no, že SMSky, jestli ještě žiju, tak žiju ne na 100%, bohužel, protože mě potkala před, teď to bude 3 neděle, taková nemoc, která se jmenuje, nebo nazývají lidi Hexenschuss, Hauser, ústřel, schias. No tak to se mi stalo, když to člověk nejméně čeká při otevírání zásuvky s mikrotenovým sáčkem, abych mohl sbírat psí hovínka. Mi někdo zákeřně bodnul na levou stranu beder a už to tady bylo. Takže kdo to někdy měl, tak ví, o čem mluvím. Takže to je prostě teplo, klid. A já jsem takový samolečitel, já prášky žádný neberu, ani nějaký obstříky nebo něco u lékaře jsem nebyl, takže se léčím takovýmhle způsobem. Já vím, že to asi není dobře, ale ono to jako moc velký jako možnosti léčit nemá. Když to přešlo, trošku přecházelo, tak jsem začal cvičit. Já vím, že to zase se nelíbí našemu pejskovi, který prostě si myslí, že si jde hrát a vleze mi tam pod nohy a tak dále, takže já toho moc nenacvičím. A ke všemu jsem tady chytil koňskou rýmu, tak jak furt řepím utopení a hřeju se, začal jsem chodit teda ven, aspoň jako po městě, po nákupech, někam dál, takže manželka svým způsobem, jako, než by byla ráda, že jsem nemocný, ale já to jako nemoc neberu, přechodím normálně do práce. Takže takhle jsem na tom, teď si momentálně léčím i tu rýmu, leje mi z očí, protože mi furt šimrá v nosi, není to nic příjemného. Já jsem nelenil za tu dobu, snažil jsem se dělat nějaké věci, které jsem prostě nedělal, protože jsem furt byl jako jakčině, kde jsem lítal a nebyl jsem moc doma. Pořídil jsem si, že se mi to stalo, no než se mi to stalo těsně, když byl Black Friday, tak jsem si pořídil stojan na kameru. Pořídil jsem si to, protože byl za pakatel, byl za 470 korun, opravdu kvalitní stojan, 1,60 m, vykopnu hlavu na všechny strany. Já chci totiž natáčet na 2 kamery, takže jsem to, František, kamarád mi to našel někde a postrčil mi, jak on to často dělá. Já jsem si to koupil. Původně to stálo 1700, nebo snad ještě víc, nevím, takže váží to necelý kilo. Je to docela takový, si myslím, na nějaký ty věci to bude prakticky, uvidíme. Pak jsem si dělal takový, třeba, já nevím, brousil jsem si tady u těch nožů, který mám rád, tady u toho jsem si brousil třeba větší úhel ty ručky, protože se mi to takhle drží, ten už mám hodně rád, tu ten. A dělal jsem to u kamaráda na pásový brusce, má brusku, jako mají nožíři pěknou, nechal si postavit, ale moc na tom nedělá, takže já jsem se tam vetřel a viděl jsem si tady to, opravdu jsem to dodělal ručně. Já mluvám, že mi z nosu, ale budu popotahovat sem. Pak jsem si dělal na tady těch nožích takových, který mám celkem v oblibě, tady ty čojlíky takový, jak se tomu říká, jako, já nevím, u toho malého, jak to nazvat, ten čojlík, jako to velký, ale jako ostatně je to brusení, to mám jenom tady ten nůž jako na ukázku, jak jsem to dělal. Dělal jsem to, ten roh vždycky načnu na kotouči, normálně klasickým na brusce, a pak to dodělám takovýma diamantovýma tyčinkama normálně na vrtačce s vysledaný, sevřený tady o futra, když není manželka doma, aby to neviděla, že by asi by se zbláznila. A tak to dodělávám. No, potom jsem si tady udělal ještě, když už jsem byl u té pásové brusky, takovej úhel, jako jsem to zmenšil tady u toho jakutského nože, protože on to bylo dost vypouklý, tady ta strana, tak jsem to tam se staženou prdelí prostě dělal, ale povedlo se to, dodělal jsem to v ruce, že ten nůž je výborný, ostrý, to dělám z plníku, ale měl tady to dost jako velký, takže nebyl tak řezivý. No a tady poslouchám pána, díval jsem se na videa,
na videa lidí, kteří dělají podobný videa, jako natáčí videa podobného rázu jako já, nebo jako tady chlapí tady u nás. A sice stahoval jsem si, nebo nacházel jsem si takový z těch zemí, severský hlavně, takže Švédsko, je tam i Dánsko, Norsko, Finsko, jsou tam, je tam spousta těch chlapů, kteří to točí. A přišel jsem na jednu věc, že je to trošičku všechno na jedno brdo. Já jsem, moji kamarádi třeba říkají, posmívají se trošku obecně mě a nám, co to natáčíme, ten náš bushcraft, to je to, jdete do lesa někde, tahle, uděláte si ohýnek, uděláte si jídlo a pak se jdete domů a haha, hihi, no, jako sranda nějaká. No, já jsem říkal, někdy to tak vypadá, tady třeba jsem se díval na ty cizí, tak je to hezký, je to efektivně natočený, nebo efektně, abych mluvil správně, protože to zřejmě dělají za peníze, nebo mají za to peníze a je to takový někdy málo, nechci použít slovo věrohodný, ale jestliže maník a není to jeden člověk, je to teď na spoustě videí, vyjde z někač z divočiny severský, nebo třeba já nevím, no, v Kanadě, nebo já nevím, a má na zádech obrovský ranec a ještě si nese pytel, táhne velikánský a někde zastaví, teď to sundá, blížne terén, postaví si lavu, ten stan, říkám mi to dobře, ten takový ten severský, dá do toho kamna, roury, teďka vytáhne sekeru velkou, pilu velkou, jde si udělat dříví, nejenom na oheň, ale i na sezení, pak vytáhne kastrol, pak vytáhne pánev, pak vytáhne konvici na čaj nebo tak, nějaký stejky a teďka se to tam dělá. Je to pěkný, rád se na to koukám, ale pak si říkám, a kam, když to složí, někdy tam přespí, někdy to zbalí, jde dál. Nevím, to přespání nejsou vidět ani nějak spacáky, jestli to, že mají ten oheň přes noc, je nemají, nevím, ale tady u nás právě s tím ohněm je to takový, že řekne mi spousta lidí, jestli chci udělat ohýnek, ty porušují zákon, že jo, mají svým způsobem pravdu. Já se snažím dělat jenom v zimě, nebo když prší, bych byl mokrý, ale je to efektní, já to vím, jako, jak ten oheň udělám, jestli budu vrtět něčím nebo křesat, ale je to takový pořád, jakoby tahle ta věc dokola, jako když někdo předvádí nůž a první, co udělá, je, že veme tlouk a bum, jo. A já třeba mi tak nepřijde, protože zase až tak, protože v tom jsem furt, a když potom za mnou přijde někdo cizí, nebo ne cizí, ale člověk, který to nedělá, který se na to jenom kouká a zkritizuje to, tak se nad tím zamýšlím. Proto jsem si třeba pořídil ten stojan, abych zkusil natáčet na ty dvě kamery, takže uvidím, no. No tak to byla taková činnost, kterou jsem dělal. Taky jsem se občas trošku potěšil vnučkou. Aby si neprdla do toho. No, když mě to neskosí definitivně do neděle, tak pojedu na výstavu do Prahy a tam se s někým asi uvidím a mám připraven ještě nějaký nože na recenzi nebo prostě, jak bych to řekl, no předvedu nějaký nože, který mám, nic nákladního to nebude. Ale mám to připravený, já jsem to připraven, než jsem tady začal být takovýhle cíplej, takže v Praze, naschledanou a když to vyjde, tak ještě třeba do Vánoc i z přírody.